Ukážem si další věc, kterou já absolutně miluju. Mimochodem, ano, kterou absolutně miluju. A to je Mentimeter. Já Mentimeter strašně rád používám při evokaci, protože Mentimeter mi umožňuje tvořit slovní mraky a spoustu dalších věcí. Ukážem si hned, jak to funguje. Zase jsem tady přihlášený už prostě pod svým účtem. Na rozdíl od slajdů má to omezenou. Pokud se vy zítra připojíte do toho slajdu, do toho kódu, tak tam pořád můžete dávat ty otázky, pokud neukončím ten event. Mentimeter bohužel vydrží jenom 2 dny, což se mi třeba stalo na začátku zavření škol, že jsem tam dal takovou evokační úlohu na Afriku a vidíte, že se tam připojilo jenom 7 žáků. Což byl problém, protože některý ty žáci se k té úloze dostali až prostě pozdějiš a ten Mentimeter už nebyl aktivní. Já si zcela originálně, ne tak, ne webinář, ale třeba vůbec ne webinář, vytvořím další prezentaci. A já si tedy můžu vybrat, jestli chci, abyste hlasovali. To může být třeba na konci hodiny. Můžu se tam zeptat, jak se vám ta hodina líbila, nelíbila, nebo jinýho, nebo otevřený otázky. To, co já hrozně rád dělám a to, co bych vám chtěl ukázat, tak je používání slovních mraků. Já si tady vyberu, jednou to ukážu. Já když vletím do toho Mentimetru, tak si tady můžu vybrat různý tyhle typy. Stejně tak tady můžu jako dávat questions and answer, otázky a odpovědi a spoustu dalších věcí. Já to používám na ty slovní mraky na začátku hodiny. Zadám slovní mrak a prosím pěkně zase, vy půjdete na stránku, nebo vy můžete jít na stránku www.menti.com, kde zadáte kód 6455. Jo, a vidíte tady i ten the code is code let your audience join the presentation it expires in 2 days. Já tady musím dát nějakou otázku, takže moje otázka bude, co vám v tomto týdnu udělalo radost. A ve chvíli, kdy se připojíte na www.menti.com s kódem 6455. Poprosím, jestli by se to mohlo zase objevit v tom chatu. A vidíte tady věc, kterou já na Mentimetru oproti jiným nástrojům mám hrozně rád, je, že vy tady máte tohle 100. Vidíte, kolik lidí už zahlasovalo. Kolik lidí, jo, takže já když třeba vím, že ve třídě mám 20 dětí a vidím, že 15 odhlasovalo, tak vím jako na čem jsem, i když jsme v tom onlineu. Což se dá využít i při klasit, nebo já to hrozně rád využívám i při klasický výuce, kdy jsme všichni ve třídě. Tak. A vidíte tady, že sluníčko je větší, a to proto, že čím víc lidí dá stejný slovo, tak tím je to pak větší. Tak 12 zatím vyplnilo, kolik nás je tady celkem? 22. Já to ještě chvíli nechám. A ukážu pak, na co to používám. Mimochodem, super věc je ve chvíli, kdy vy už tam ty žáky máte a teď třeba jsme udělali tu evokaci, to znamená, co vám udělalo radost, výborně, tak teď se třeba 4 hodiny budeme bavit o biologických zákonitostech radosti, třeba. A já jsem tady v pohodě, můžu přidat ten slide po té, co jsem odvykládal, a třeba si říct tady o zpětnou vazbu. Tu chvíli vy vlastně jste pořád v tom samém Mentimetru,
jsme na konci hodiny, žáci nemusí být zmatený, protože to tam prostě už mají a skrz otevřené otázky se mi tady můžou odpovídat. Já to ukážu, jak to vypadalo v praxi. Hezky. Děkuju. A nějaký předchozí prezentaci. Jo. Zase jsem to používal při tom streamování, když jsem se na začátku zeptal, co tě napadne, když se řekne Kongo. Udělám tohle a pak ty pojmy řadíme do nějakých skupin. Takže třídíme a vlastně tvoříme šuplíčky v hlavách těch žáků, do kterých pak můžeme skládat další věci, o kterých se budeme v následujících hodinách učit. A mě to hrozně baví jako nějaká systematická, já nejsem moc systematik, ale tohle mě fakt hodně baví jako nějaká systematická práce v té hodině. Jo, tady vidíte, jak jsem pak při tom streamu tam dal další dva slajdy, kde mohli odpovídat. Zjistili jsme, že se třeba dívala i máma. Zároveň tady byla někde odpověď, co si z dnešního streamu zapamatoval, že vypadám líp s fousama, jo, že jsem hezčí s fousama. To bylo super. No. To je Mentimeter. Věc, která se hodí, jak teď při online výuce, ale je za mě hrozně moc využitelná i při klasické. Odpovídám na otázku Daniely Halamkové při výuce jsou děti na mobilech. Buď jsou na mobilech, já s tím problém nemám, respektive já dělám to, že na začátku hodiny, když ty mobily nebudem používat, tak já přijdu a tak, aby to děti viděly, tak vydám svůj telefon a položím ho na katedru a řeknu, že kdo chce, tak se může přidat. Z pravidla se zvedne celá třída. Ty děti prostě už na to jsou zvyklí samozřejmě, nebo často se najde někdo, kdo má chuť jako provokovat. Je to v pohodě, jestli je to jeho potřeba, zvlášť třeba u těch deváťáků, tak ať to tak má. Ale já to beru tak, že se učíme nějakému vzájemnému respektu. A že je tam důležitý ten prvek toho, že já jsem ten první, kdo tam dává ten mobil, kdo se ho zbavuje viditelně. Ale jinak se na to dají používat školní zařízení. My třeba ve škole máme takový trochu nefunkční tablety, ale kromě toho tam máme all-in-one, jakože že to je takový ten monitor, ve kterém je všechno, a tak já si občas přinesu all-in-one na skupinovou práci a děláme v tomhle.